Martin Šafář, kategorie Masters 1 do 105 kg, bronzová medaile. Tak Martine, jak se ti dneska závodilo? Závodilo se mi dobře. Původně jsem myslel, že pro mě bude úspěch jenom účast. A závody se vyvíjely tak, jak jsem si vůbec nedovedl představit a nakonec to dopadlo, jak to dopadlo a mám celkový bronz, co jsem strašně šťastný. Takže cenný kov je pro tebe spíše překvapením. Je to pro mě absolutní překvapení a hlavně vzhledem tomu, že jsem měl v posledních dvou letech ranění prsního svalu a tricepsů, tak je to jako skoro nepředstavitelný, že jsem byl schopný nějak se dát dohromady. Tohle to byla tvá třetí účast na mezinárodní soutěži. Jo. Tak jak se cítil oproti těm ostatním tady v Plzni? Cítil jsem se hrozně dobře, hlavně vzhledem k tomu, že to je v České republice a přijeli mi sem i kamarádi fandit, všem bych chtěl poděkovat, kteří se přijeli podívat a i těm, kteří se dívali online a hned mě blahopřáli a super. Ty jsi dlouhá léta závodil ve 120, dneska ve 105, tak cítíš se v té kategorii trošku lépe, nebo? No já jako vzhledem k věku jsem se rozhodl, že už se nechci jako zatěžovat jak přejídáním a zbytečně velkýma váhama, protože už cítím různý jako bolístky. Vyzkoušel jsem si před 10 lety zubnout i do 93, že jsem měl 91 kilo. A to už to jsem závodil proti tobě. Už hodně dávno. Už hodně dávno. A to už jsem zase moc tak jako lehoučkej a necítím se dobře, takže do té 105 se cítím jako komfortně a asi to tak zatím nechám nějakou dobu. Ty už soutěžíš spousty let, možná i desítky let. Ten tréninkový cyklus nějak měníš nebo máš nějaký zažitý návyky? Já trénuju vlastně od svých 15 let furt dokola to samý, jo? Že myslím si, že tím, kdybych řekl, jak trénuju, že nikoho neobohatím, že to je furt dokola, jednou týdně mrtvola, jednou týdně dřepy, jednou týdně benče, nic jiného nejezdím a vždycky ten trénink trvá třeba tak hodinu, vzhledem k času a tak dál, nechci tomu dávat jako úplně všechno tomu sportu, mám to jako obrovský životní koníček, jako hobby a nechci tomu dávat víc, než abych nešidil jiné věci v tom životě, jo? Takže takovej jsem hobík, jakoby, jo? A vždycky jsem byl a vždycky budu prostě spíš takový fanoušek toho sportu, než nějak, že bych měl nějaký ambice něco jako dokázat. Tak. Na začátku jsi řekl, že jsi měl nějaký bojistky v přípravě. Jakým způsobem budeš teď po závodech regenerovat? Dáš si nějakou pauzu? Musím si dát pauzu aspoň 2-3 týdny, jako vždycky si dávám, že pojedu třeba jenom si zaběhat. Jako to mi vždycky vyhovovalo rozběhat se, dostat ze sebe prostě škodlivý nějaký, jak bych to řekl, prostě teď jím hodně třeba proteinů a úplně na normální stravě, zdraví a pak bych chtěl, přemýšlím, že bych jel do toho Švédska s Petrem Slaničkou a zkusil ještě mistrovství světa a uvidíme, co bude. Mám na to 14 dní se rozhodnout. Tak jo, tak já ti budu držet palce a blahopřeju ti k dnešnímu výkonu na umístění a děkuji ti za rozhovor. Díky moc.